v Greenovém bankru. A zdá se, že tahle jamka může být ještě zajímavá, protože Kevin Stadler je zhruba metr od jamky a Bubba Watson v bankru před Greenem. To znamená, že pokud Kevin Stadler promění a Bubba Watson zahraje bogey, tak ta situace bude naprosto naopak. Tohle je Kevin na... A Kevin na končí nějakých 7 metrů napravo od 16. jamky. To také není vůbec špatné, jenom připomenu, že dnes je na 16. navrtáno skutečně velice příznivě, protože návrt, který tu byl v prvním kole, ten skutečně nabídl řadu kvalitních ran, ale na druhou stranu o mnoho